Matěj, tak po dvou zápasech máme 6 bodů. Co udělat pro to, abychom tu bodovou sérii prodloužili na Spartě? Tak po prvních kolech máme 6 bodů, jak si řekl, je to myslím, nebo je to určitě nejlepší vstup, jaký jsme si mohli představit, takže ty do toho zápasu se Spartou můžeme jít úplně s čistou hlavou. Nemáme co vlastně jakoby dohánět, můžeme na Spartě jenom získat, takže pro nás úplně ideální rozpoložení a budeme se snažit samozřejmě uspět i na Spartě. Co to utkání očekáváš? Tak Sparta teď ztratila na Bazalech, takže určitě se bude snažit vynahradit tady tím zápasem před vlastníma fanouškama, takže určitě do toho půjdu naplno. My se musíme pokusit hrát dobře zezadu a snad se něco podaří vepředu. V následujících dvou kolech nás čeká Sparta, potom Plzeň, na který ty utkání se těšíš víc? Tak za sebe asi řeknu Spartu, protože mám tam hodně kamarádů z 21, takže na tuhle konfrontaci se těším víc.